Dámy a pánové, naším dalším hostem je Olga Roučková. Olga Roučková, mistryně Evropy, na čtyřkolce. Ano, dobrý večer. Ale několikanásobná. Ne, jenom jednou zatím. Jednou, ale u nás jste mistryně. Vy jste vlastně všude mistryně, někde jenom v ženách a někde jste i v mužích, že? I v mužích. To se to povedlo, no. V Německu nebo kde se to povedlo? I v Čechách. I v Čechách jste v mužích mistryně? Jo. Ale tak to gratulujeme. Děkuji. Ne, to je obdivuhodný. Oni vám říkají Oli, nebo jak vám to říkají? Oli mi říkají, to Oli. Moje. Můžu vám říkat Oli? Můžete, můžete. Jo. Oli je krátce taky, nebo čerstvě po tom, co jela Dakar, že jo? Ano. Já jsem teda zjistil, že Dakar se vůbec nejezdí do Dakaru. Už ne, no. Už ne. A proč se tomu říká Dakar? Ono se jezdí v Jižní Americe, že jo? No, zůstalo v jméno. Tak mám tady pro vás dáreček. Ne, to jste hodná, děkuji. A ještě mám pro vás jeden dáreček. Prosím vás, no, vy jste ale štědrá. Děkuju, tady je věnování a krásný. Uh-huh. No, děkuju moc krát. A co pak ještě máme za dáreček? Jste hrozně zvědavej. No jsem, no, tak no, jinak bych tohle nedělal. Musíte chvilku počkat. Aha, to už ho nesou. Už vám ho nesou. To jste jako vy? No. To je přímo z Dakaru v oblečení. Kolik let vy jezdíte? Já závodím tak přes 15 let. 15? A jak jste na to přišla? No přes chlapa, no. Vždycky za to může chlap. No, to říkáte tak pobaveně. No, ono to bylo vtipný, no. A přes chlapa jako, že on vás vzal na čtyřkolku? No, my jsme šli na svoje úplně první rande. Aha. A přijel mi pod barák na čtyřkolce, což je na něco hrozně špinavým. Teď to mělo čtyři kola, já jsem nevěděla, co to je, bylo to od bahna. Já jsem byla takhle načančaná, dostala jsem helmu a máte ty šaty z té doby? Ne. Ty takhle už nevypadaly potom ne. Teda. No počkejte, a on na ní přijel jakože na tom jezdil, nebo si to půjčil, že dělal makra? No, ne, my jsme prostě jeli na to rande na ty čtyřkolce přímo. Aha, a ta byla jeho, jo? Ta byla jeho. On s tím jezdil. Mm-hmm. Protože člověk si někdy půjčí takhle jenom, aby udělal image a pak to zbalí. Ne, tohle byla celá image takhle. Jo? Mm-hmm. Takže vy jste to tam poprvé viděla s takovým určitým úžasem, mm-hmm. Nicméně později vás to zaujalo? Já jsem to nenáviděla zprvu, no úplně se to nesnášela. Já jsem nechápala, proč se mu to líbí, takže jsem tak měsíc odolávala a pak jsem si řekla, hele, tak to zkusím a proč se ti to vlastně líbí? No, mně se to taky začalo líbit. Vy jste se tak dlouho vyptávala, proč se mu to líbí, až se to začalo líbit i vám? Mm-hmm. A on do dneška jezdí na čtyřkolce? Asi jo, já nevím. Vy to nevíte? Nevím, už to není přítel. Jo, takhle on šel do kyt, tak jako... Čili to byl takový čtyřkolkový úvod a pak šel po své. Přesně tak. A to se ani nedíváte, jestli náhodou někdy neuvidíte? Ne. To vás vůbec nezajímá. A my máme v tom tradici, že my máme toho pána, co byl taky dobrý na čtyřkolkách přece. Josefa Macháčka máme. Pana Macháčka, no. Ten to vyhrál taky několikrát. Myslím, že pětkrát. Pětkrát, no. Čili my jsme taková čtyřkolková země. Jsme. A teď se to hodně rozšířilo i vůbec. Všimla jste si, že se všude možně jezdí na čtyřkolkách? No, všimla. Po lesi necháte, to jdete na houby a ne... Mě taky štvou, když jsem na těch houbách a jezdí tam. Mě neštvou, no ale mě překáže, je to bordel. Jako, no. No. A druhý pak jsou tyto, co tahají dřevo na tom a dělají, že mají traktory a tak. No. No, takový ty zemědělský čtyřkolkáři, pak jsou tyhle frajeři a pak jsou ty mladí, co chtějí být jako vy a tam lítají po loukách někde a trénujou. Tam jezdí vždycky s helmou a pak jde pěšky s obvazem. Ale ty čtyřkolky, to má nějaké omezení v kubaturách, nebo to je jenom čtyřkolky? Má to omezení v kubaturách i ve věku. Záleží ve věku? Na tom, jak ten jezdec je jakoby vyspělý veliký věkově. Ono záleží potom, co třeba jezdíte jako závody nebo tak. Dobře, a vy jste v jaký kategorii věkový teda? No, to už jsem starší.
Čili tam jsou kategorie děti, dospělí, starší, nejstarší. A důchodci. A důchodci? No, tak já už jsem trošku v té důchodcovský, no. No to se tak dělí opravdu? Jo, vážně. A jak se jim říká na těm? No já nevím, asi důchodci, já nevím. To nevíte? Nevím. To se stará tým. Hmm. Ten váš tým, to je kolik lidí? Na Dakaru nás bylo 18. 18? A oni všichni se starají vlastně o toho závodníka teda, a vy si jenom sednete a jedete, a když je malé, tak řeknete, nejede to. Přesně. Oni vyběhnou něco. Vyřeš to. Vyřeš to? Nevím. Oni něco s tím udělají a jedete dál. No a teďko, tam jsou věci, abyste nezabloudila, tak to je ten rollback jako? Jo, to je to nejdůležitější na tom Dakaru, aby vlastně ten jezdec ukázal, že umí i navigovat. No a co to je? To máte nějaký... To máte takový papír, který máte před sebou a odvíjíte si ho rukou. To neběhá to jako samostatně a vy si a to podle jízdy... GPSku? Nebo mobil? To nejde, no. To nejde. Vy musíte mít nějaký papírek. Protože bychom si dělali selfiečka těma telefonama. No a vy máte papírek a tam máte nakreslený. A tam máme tři sloupečky a v jednom máme sloupečku, v levém sloupečku máme kilometry, na kterém kilometru zrovna jsme, uprostřed máme změny jízdy. Počkejte, a to na kterém kilometru zrovna jste, poznáte jak? To tam mám zase Tripmastery a to jsou další, další taky malý GPSky, který nám to ukazují, který mi ukazují ty kilometry právě. Jo. Hmm. Aha, čili vy vidíte, na kolikátém jste kilometru, tam se podíváte a tam máte v prostředním značku doleva, jo? Přesně tak. Zaboč doleva. za Dunou, zaboč mezi za další Dunou? Tři Duny. No i tam je jedna Duna za druhou. Je, no. No tak to bych zase řekl, za kterou Dunou, kreténe, jako jak to tady mám najít. Jako. To jsem taky křičela do helmy. No. Teďko ty Duny, to je taky pěkný problém, ne? Co? Co je tak nejhorší z toho terénu? Pro nás čtyřkolkáře velbloudí trávy. Velbloudí trávy, to ani neznám. To máte dunky a mezi tím jsou takový trsy trávy a to vypadá hrozně jako romanticky, jak říkáte, tak to podržím, pojedu rychle. No ono to většinou je tvrdý, tak to toho jezdce vykopne ze sedla. Jo, no a teďko teda, kolik dní to je? 14 dní. 14 dní. A dohromady se najde kolik kilometrů? Přes 8 tisíc kilometrů. Přes 8 tisíc. A když to skončí, jak zjistíte, kolikátá jste? To jsou denně tabulky? Nebo denně máme tabulky a vlastně ten tým to zjišťuje, jak jsme. Já jsem to nezjišťovala, já jsem vždycky byla poslední. A tak sledujete, kolikátá jste? Tam jsou ty ztráty, když máte tyhle ty jako časový prodlevy. A vy furt říkáte, že jste pomalá a přitom jste v ženských nejrychlejší. Ja? No nejsem nejrychlejší, na Dakaru jsem byla až třetí. Až třetí. Mm. No, ale tak jako tady v Evropě a to, tak taky z toho jela poprvé, že jo? No, ale a i v těch mužských kategoriích, když říkáte, tak nemůžete být tak pomalá, nebo tady jezdíte rychlejš? Tak trenér mi říká, že jsem pomalá, manažer týmu Erwin Krejčov ještě neze mě úplně šedivej, ten říká, že vůbec neumím jezdit. No, tak ať jezdí s někým jiným. To jsem mu taky říkala, ne? Má tyhle řeči. No a váš partner se o vás nebojí, že děláte takový riskantní sport? Strašně moc. Bojí, jo? Tím jsme to jako uzavřeli. Jsme. Se o vás nebojí? Bojí moc. No ne, že vás nechá jezdit, ale... No on moc nechce, ale... Jsou věci, o kterých nerozhoduje. Jo, vy jste takový taky idylický vztah, jako tamhle. Ten furt žádá o ruku a... To jsou ty idylické vztahy. No a tak máte nějaký koncept, jestli budete jezdit na něčem větším, silnějším, nebo pořád čtyřkolky? Nebo je ještě něco víc, co byste chtěla? Já bych chtěla zkusit Dakar v autě. Dakar v budem autě? Budeme tam dva, můžeme se povídat. Jako na mě neukazujte, já nejdu, ale... Já vás budu navigovat. A jak jezdíte s autem? Jako klasická žena, proto bych navigovala. Já neumím parkovat. Vy neumíte parkovat? Neumím. Jak neumíte parkovat? No normálně jako neumím parkovat. Jako když přijedete tam on. Potřebujete tři místa. Vy to umíte jenom popředu nebo co? No abych tam jako najela a vešla se a neodřela ty ostatní. A tak kam s autem jezdíte? Na louku jako se projete? No nejvíc na ty závody jezdím. Na závody? No, no. Ale do města se teda nevypravíte. Já tam jezdím MHD zase. MHD. A zkoušela jste to trénovat, to parkování? No, nejde to. Nejde to? Ne, ne, vážně ne. Jak dlouho jste to zkoušela? Moc dlouho. Moc dlouho? No. Čili jste to tak dlouho zkoušela, až jste sedla na čtyřkolky radši? Jo, jo, jo. Protože tam se neparkuje. Mm-mm. No ale takže byste to zkusila jít s autem, ale s autem to se jede s těma závodníma, ne? No, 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 no. No, a to je no taky... ale já bych neparkovala, že? Já bych navigovala právě.
Že byste byla navigátorka. Mm-hmm. A prosím vás, se nemusí vybrat řidič navigátora, ne? No. Máte tam něco rozjednanýho? Ještě ne, ještě ne. Ví to váš partner? Jo, no asi se to dozví, no. No minimálně, až pojedete s tím chlapem toho relí, jo? A nebo pojedu s holkou, může mít holky. Jo, že můžete, a ono se to rozmáhá mezi ženama, tyhle ty sporty, že jo? Já jsem si všiml, že ženy líp rozumějí motorům a tak. Vy taky rozumíte motorům? Ne, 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 na to mám opravdu toho mechanika, no. ten je lepší, no. Že mě několikrát přivedla do rozpaku žena otázkou na motor. Ne, ne, to je to ne. OHCčko nebo OHVčko. Já taky poznám jenom barvu auta teda. Jo? No. Ale tak vy jste něčím úplně jaksi ryzí žena, která je daná do takového prostředí, nebo se dostala do takového prostředí. Přesně tak. Který je pro ženu trochu netypický, ale možná proto máte ten úspěch. Možná. A taky jste průkopnice, že jo? Že no, jste tam no, jedna z mála. No. Vlastně jo, jo, jedna z mála, vždycky jsem někde první, no, takže. No a prosím vás, když jste vyhrála třeba mezi chlapama, to mohlo být až jako nepříjemný. No ne? Oni se mnou vůbec nemluvili, ani na tom stupni vítězů. No bodej by ne, to brali jako pokoření. No. Tak možná vy jste stála první, jo? No, to je strašný. On jede celý od bahna bláta, že jo? Plnej testosteronu, ale se řítí. Teď tam přijedu já. Pak tam stojíte vy s žirafkou a... To se nedivte, to je jako ponižovačka, jako prase, že jo? Já jsem, ale no, jo. No a takhle, kdybyste potom přestala jezdit, tak si myslíte, že si jako vyžijete v čem? Tak budu kromě určitě... četby a... Ne, určitě se budu věnovat dám těm čtyřkolkám a budu... Jo. No, že mám i svůj tým, mám tam dvě mladé závodnice. Jo, a budu... zaučujete. A tak, kdybych já si chtěl koupit čtyřkolku, co byste mi doporučila? No takový to frajerský lítání jenom po krajině. Jako pro vás? No. No tak to je jasná Yamaha. To byste musel mít to, co mám já. To je na frajeřin. Jo? Řve to? Hodně. Hodně. Prokluzuje to, když zaberu? Strašně, strašně. Potřebuji, aby za mnou byl dým, jako? Všechno bude. Jo. A je prostě nádherná designově, takže to jo. Je. Jo. Čili já si zjistím, na čem jezdíte a to chci zkusit, jo. Až to osolím, přizvedne se to? Pojedete po zadních, jak no, budete chtít. Pojedeme, jo. Poruchový to není? Vůbec, to se nerozbíjí. Ne? Mm-mm. Kolik to váží? Je, tak moje dakarská okolo 300 kil, ale jo. Tak vaše bude lehčí. No já bych to třeba, kdyby to na mě spadlo, abych se z toho dostal. Jako. Ono ale... tam vždycky jsou fanoušci, oni vás vednou. No já doufám, že budu jezdit tam, kde nebudou fanoušci. No ne. Já, tam může být maximálně jedna faninka víc, ne? Jako... No. No. Já budu jezdit po lese a já to chci do lesa. No, to nedoporučuju. No, na co jste myslela? Že pojedu Dakar, jste myslela? No, jo. Ale já přece nebudu se flákat tamhle měsíc v poušti zbytečně. Já potřebuji v okolí udělat dojem věčně mladýho, to je všechno. Tak to zvládnete i po silnici. Ne, ale tak to můžu mít nějakou levnější verzi, ne? Ne, tady to je v pohodě. Tahle je dobrá. A do lesa? Určitě. No ne, abyste pak neříkala, ne, není to dobrý na Jehličí, nebo něco takového. To je dobrý na Duny, ale ne na Listí, nebo... Tak vám tam dáme jiný gumy. Na jehličí se ženom. Vy děláte servis na to? No jasně. Jo? Jako servis u Oli, nebo? Jo, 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 jo. Oli servis? Oli servis. Oli servis, jo? No, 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 no. A co kdybych si dal na tu čtyřkolku napis? Já jezdím pro Oli. Nevím, co vám na to řeknou doma. Doma to bude jedno, hlavně, když to bude levný, ta čtyřkolka. Že bych ji od vás dostal, abych tam jezdím pro Oli. Tak to zkusíme. Teďko mi přijede vlastně za týden, tak přijďte. Vám přijede? Mm-hmm. Nová? Z Dakaru přímo. Jo, že vám vrátí tu vaši? Mm-hmm. No ta bude zrasovaná, ne? Ne, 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 já jsem ji šetřila. To vám nebude vadit. Ale to nebude naopak. To, no. Naopak. Dakarovka. Teď, prosím vás, ještě druhá věc, když na tom sedíte tolik hodin, co zadek? No, bolí. Teď mě to napadlo totiž. Bolí, no, bolí moc. Tak si tam mám dát poštáře? Takový ty cyklistický kraťásky. Ty jsou hnusní. Ale to... já vám poradím, dáte přes ně kalhoty. Cyklistický kraťásky. To je konec cyklistiky, to, jak jsou na tom oblečení. Vždycky jedou a ježi. A na to si dáte tamhle ty kalhoty právě. Takovýhle nožiska všichni. To je takový krásný kola na tom nohy. Zadky je to takový našponovaný. No, budete sexy. Tohle myslíte, že je sexy? Na mě to vždycky působí jako hrozivě.
Já na vás narvou kalhoty. Ne, ale kdybych si chtěl koupit nějaký takový jako trošku hadry, nebo to tak taky u vás, jo? My vám je necháme přešít, aby byly na vás. No ne, tohle nemůžu, to by mě vzali v občanku, když se tamhle objevil. Řeknou, ten je debilní, vezme mu papíry, ale jako, že bych si dal ještě paruku. Já jsem Oli. Oli Roučková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.